Ahoj, můžu tě poprosit? Mám jenom takovou osobní otázku. Jak jsem si vylil pivo na obličej. Podáš se mnou ruku? Ty potřebuješ vůbec k tomu, aby si s tím podala ruku? Jakože... Ty máš tak krátký prsty? Hej, ty hajzle, ty to natáčíš, ne, tak pojď ještě jednou, jako kamarád. To vidím, ne, ty vole. Hej, to vidím, ne. Ještě pěstičku a pak se říká... Ještě umím jaký jeden prst. Co se ti stalo? Vážila jsi doma. Tak pojď, ať to pochopím. Obrať to. Tak tomu měl dostat nějaký menu zdarma, ne? Nepůjď do mě, ty vole, za to nemůžu. Takže give me 5. Pěstička. Ještě dáme. No ale musíš pěstičku. Pojď, pěstičku. Ne, dobrý. Ty musíš být zvyklá, ne? Na takovýhle buzerampy. No, což jako Češi ještě dobrý, ale cizinci už jsou jako extrémně občas. Tak dobrou noc. Udělej si to tady. Dobrou. Hlavně si to nedávej už tady jako. Máš zapalovat? Mám, no, ale předně. Měj se krásně, zlato. Jo. Ahoj a nedávej si hamburgery hlavně. Už nikdy.